vám děkuji za slovo a děkuji i vám, přátelé, že jste si dříve i dnes našli čas vyjádřit svůj názor. Aktivní občanská společnost má politikům, nám, ale i politikům vládnoucím nastavovat zrcadlo. Zejména pak politikům, kteří jsou opilí mocí. A to se tady děje politikům, kteří svůj osobní zájem a prospěch opět nadřazují zájmy českého státu a jeho prosperitě. Namísto, aby předkládali lidem vizi, řídí tuto zemi pomocí marketingových kampaní a průzkumu veřejných mínění. To je špatně a takhle se politika nedělá. To nás vede do těch momentů, kterých jsme teď, a možná i právě proto jste vy dnes tady. Co Českou republiku trápí, jsou to věci politiky velké, ale i politiky malé, která se týká spousty občanů. My žijeme, a troufám si to říct, i když jsem relativně mladý, asi v nejtemnější době od listopadu před 30 lety. A proč si myslím, že je tato doba nejtemnější? Jsou to problémy, kdy nemáme záruku právního státu, kdy je tady velmi, velmi špatná politická kultura, nejen v chování, v jednání ve sněmovně, ale i obecně v komunikaci s občany a politickými oponenty. Jsou ohrožená média, jak veřejnoprávní, tak i velká část privátních médií jsou vlastněny vlastně holdingem premiéra České republiky, ale i dalšími oligarchy. Dochází k reálnému ovládnutí. Dochází k reálnému ovládnutí státu a státní správy. To je podle mě ten zásadní problém. Proč je ta doba nejtemnější? Protože ta pravda bývá často skrytá, je vládními politiky relativizována. Vládní garnitura si prostě rozděluje moc a nad vším rozhoduje pouze hrstka vyvolených lidí. Ty sliby, že bude vládě vidět pod ruce, nebyly dodrženy, ani stát není řízen transparentně. My jsme před deseti lety přicházeli do politiky jako Piráti, jako strana, která vznikla právě z občanské společnosti, s tím, že s tím chceme bojovat. A ten elán máme stále. Myslím si, že bojujeme svojí prací a pozitivní zprávou. Co v tuto chvíli dusí naši zemi, jsou to tři věci. Je to osoba pana premiéra Babiše, jeho skandály, ale i jeho sliby, které dává lidem o tom, že bude líp. Když se podíváte na vizi, kterou údajně představuje, bojím se, že líp nebude. Je to i pan prezident, který občas zkouší, kam až může natáhnout naši ústavu, ale je to i ta rozpolcená společnost. A to jak názorově, což vládní politici velmi rádi živí, tak i sociálně a tak i ekonomicky. Tím vzniká ten svár a tím vzniká i ta vůle volit ty pseudomesiáše a politiky, které nabízí nějaká laciná řešení. Já odmítám za sebe tu kritiku, že opozice výrazně selhává. Realita je úplně jiná. My prostě stojíme před premiérem, který rozdává ze státního, plundruje veškeré rezervy, které tato země měla, aniž by je kdykoliv dokázal nahradit a využívá kritické situace některých vrstev naší společnosti, zejména seniorů, aby si je kupoval nějakými dárky a následně je pak masíroval obrovskou mediální kampaní jak z pozice vlády, tak i soukromých agentur za desítky a stovky milionů v každé další kampani volební, která přichází. Já bych chtěl říct, že my to řešení máme. V politické rovině věřím, že to řešení jsou opoziční demokratické strany ve sněmovně, v občanské jste to právě vy tady na tom náměstí, ale i v jiných městech, kde se demonstrace pořádají. My ve sněmovně předkládáme zásadní zákony, které mají narovnat
tu velkou politiku, ty velké otázky demokratického státu. Jsou to zákony, které se týkají ztransparentnění státní správy, rovnosti před zákonem. Spolu s ODS a KDU jsme předložili ten slíbený zákon, který jsme slíbili na demonstraci, která byla v létě, který má zajistit nezávislost státních zastupitelství, který slíbila paní Benešová, a doposavat nic reálného na stole není. Jsme jedni z mála... Jsme jedni z mála stran, který podporují to proporcionální navýšení toho hlasu občanů ve volbách, změnu toho systému tak, aby hlas každého občana, nehledě na to, v kterém regionu žije a koho volí, měl po odevzdání hlasu stejnou váhu, aby váš hlas měl ve volbách vždy stejnou váhu. To je důležité, to jsou velké otázky demokratického státu, přes které může projít ta změna ve volbách. Ale řešíme i zákony, které jsou důležité a potřebuje je většina občanů. Ať se to týká exekucí, kterým trpí téměř 1 000 000 lidí, ať je to otázka dostupného bydlení, což je v současné chvíli problém stovek tisíců lidí. Zde vláda tápe, nepředkládá žádnou vizi, neřeší vysychání krajiny, neřeší důležité otázky naší společnosti. Co bych chtěl říct na závěr? Já si myslím, že právě ta spolupráce a synergie demokraticky zvolených politiků a občanské společnosti může vést k té reálné změně, může vést k tomu, že zase budeme mít politiky, kteří budou zodpovědní za své činy, a aby ta naše vize společná dostala Českou republiku za tu současnou politickou, kulturní i ekonomickou krizi, která reálně se projevuje v peněženkách občanů, a v dalších volbách zvítězily síly, které jsou demokratičtější než současná vládní koalice a strany, které ji podporují. Děkuji.